Dobrý večer, vítám vás u sledování nejpopulárnější loterie v zemi. Ano, jste tady správně, losování Sportky právě začíná. A v dnešním Superjackpotu máme 42 milionů 600 tisíc korun. Tak ať padají ta vaše čísla. Hodně štěstí. A v neděli 11. května za přítomnosti státního dozoru a notáře v prvním tahu losujeme tato čísla. A prvním z nich je číslo 35. Dál si pište čtyřku, osmičku, sedmnáctku, číslo 19, 38 a dodatkové číslo 45. Přišli jsme k osudí druhého tahu, abychom vylosovali jeho šťastná čísla. Budou to ta vaše? Dozvíme se po promíchání míčků a prvním vylosovaným číslem se stává číslo 2. Následuje pětka, 32, sedmička, 22, 43 a dodatkové číslo 12. Zakončíme hrou šance, ve které losujeme toto šestičíslí. A jaké pak asi bude? Už ho vidíme, 632, 307. A z tabulky předpokládaných výher nám vyplývá, že máme dva nové milionáře. Gratulujeme moc. A Superjackpot v příští hře bude 31 milionů 100 tisíc korun.